hra není moc úplně, není to úplně čekaná. Jo, nebo jako čekaná, jak to mám říct. To je asi nějaký event v téhle hře. Takový záchod. No. Prostě jedeme na dlouhý trip. To se jmenuje trip. Uf. Takže tak, dejte odběr, dejte like, po dlouhý době video. Takže tak, po dlouhý době. Pokud byste chtěli zase Roblox, to je hodně cool. Tady tak jsou vypsané asi to donátoři. Yes. Dive coins. DC. OK, to je cool. To je tady. Vybuchlo auto. Ok, můžeme aspoň to. Já dobré, ježiši. Co je na tom auto? Tohle je jako divná hra, je to takový jako menší, kratší video, protože je to taková plošina. Sound efekty to má dobrý. Ale můžeme si to vzít do psykolu. Která nejde vzít. Bomba. Ok, tam máme energii. Ok, můžeme si... Počkej, proč je v tom záchodu mobil? Abych vám to rád ukázal, ale... A proč je tu zbraň? A proč jsem... Tady je prostě... Tady bych vám to ukázal, možná to jde vidět. Ale já nechápu z téhle hry.